Trávěsovi se budou snažit z tohoto náskoku pomalu, ale jistě ukrajovat a Gak už se blízko konečně. Je tu It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Určitě Dalibor Vlk, na něm bude hodně záležet. Na Děka. Děk, znovu obrání Novotný. Jak je s tím poradil? Na dvakrát. V 14 minutách ta situace zatím není veselá. Domácí prohrávají o 13 bodů. Přestože byl zdvojen, tak to udělal. Zažil nebývalý úspěch, když dokázal postoupit mezi nejlepší týmy. To se on umí hrát 1-1 a ta Otušová sestava USK si zatím dokáže poradit. Hned zdvojen, ale dokázal najít svého spoluhráče, tak teď... No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so good, you're gonna be hurting back. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me laugh, I stay strong. You won't ever see me crack. And you can get in my way, you gonna feel wrecked. God say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math when I hate, I attack. Našel Dalibora Vlka, který mu ale míč vrátil a Eduardův tvrdý nájezd skončí nakonec u GK. Snaží se najít některého ze svých spoluhráčů. Nakonec Eduardo, ten byl zdvojen, ale skvěle našel. Hodně to teď udělal, ano. Ale Děk dokázal zužitkovat.